ahoj, my vás vítáme z našeho centra péče a zdraví. Působíme v Mladé Vožici. Já jsem Verča. A já jsem Šárka, ahoj. Ahoj. A my bychom vám rádi touhle cestou vlastně představili, co vás čeká v Dni otevřených dveří, který pro vás připravujeme. Blíží se vlastně ta událost, bude se konat 28. a 29. září, takže oba dva ty dny. A dneska bychom vám tak jako ve zkratce chtěli říct, co vlastně jsme si připravili v rámci toho celovíkendového programu. Tak, co bude v sobotu teda? Takže v sobotu. V sobotu zahájíme hudbou, nebo spíš zpěvem, kdy nám tady zaspívá operní pěvkyně Karolína Berková z Tábora. Takže to bude zahájení sobotní a potom se tady budou konat další akcičky. Chtěli bychom říct, že to bude taková ochutnávka všeho, co se tady buď děje, nebo dít bude, nebo dít může, tak abyste věděli, co všechno můžete očekávat, a hlavní takový to naladění je to, aby si tady každý přišel na své. Takže lidé každého věku, teď chtěla jsem říct zaměření, ale možná i tak. Takže vlastně první bude zpěv, potom následují dětičky, protože tady u nás mají cvičení různá a máme tady šikovné lektorky, takže předvedou, co se naučili a co všechno tady je možné. A potom je série přednášek, a to bych zase nechala na Verče. Já ještě si jenom dovolím, protože Šárka teď mluvila o těch dětičkách, tak jenom přetočím kamerku. Naše centrum takhle v provozu, to je zrovna moje dcerka, rozkládala si tady díky, takže právě chceme, jak říkala Šárka, mít tady vlastně pro všechny věkové kategorie to vyšití. S tímhle jsme to centrum vlastně i tvořili, aby tady si každý přišel na to své. A Den otevřených dveří se ponese v tématu vlastně takového jakoby ženství a témat o sebepéče, seberozvoje, ještě možná nějakého jakoby sebedůvěry a zkrátka pro nás, pro ženy je to zaměřené. A po té modní přehlídce nás čeká vlastně taková první přednáška od úžasné ženy, mladé podnikatelky a maminky, která se jmenuje Barbora Berán a bude vlastně mluvit o tom, jak být odvážná. To znamená, bude mluvit o nějakých svých osobních zkušenostech, o tom, že když se žena rozhodne podnikat, tak vždycky narazí na nějaké překážky, tak jak je překonat a jak dosáhnout svých snů a cílů. Pak nás tady vlastně čeká další krásná žena, Marta Vašáková, která vlastně má téma Mámu na pohodu. Tato žena se věnuje vlastně ženám, tak aby byly těmi spokojenými maminky, jak v té domácnosti, tak aby byli spokojení sami se sebou, aby měli krásné vztahy s partnerem, s dětmi. A já sama jsem si prošla jejím vedením, takže určitě tady bude i nějaké sdílení toho, jak ta cesta vypadá. A teď bych asi nechala prostor Šárce, aby řekla poslední ženu, která vlastně v sobotu uzavře ten den. Takže je to Lenka Ptáčníková, je to naturopatka, zabývá se psychosomatikou a je to maminka 2 dětí, která taky si ten svůj život řídí při všem tom schonu a událostech, co se kolem toho dějí, tak se snaží být také v pohodě a všechno si to tak v souladu se sebou řídit, a tak bude předávat zase své zkušenosti se svojí životní cesty. Tak to je skvělá osůbka Lenka Ptáčníková. Tak a tím vlastně máme celou tu sobotu uzavřenou a čeká nás i neděle. A neděle vlastně začíná opět, dejme tomu, módní přehlídkou. A rádi bychom tady představili vlastně módní značku, která vznikla v Táboře. Je to lokální značka přímo pro ženy, jmenuje se Šatna. A teda tvůrkyní této značky je Petra Babinská,
naše kamarádka, velmi úžasná žena, tvořivá žena a bohužel teda tento den tady být nemůže, být měla, protože tím, jak bylo deštivý počasí minulý víkend, tak ona měla být na design marketu v Praze a kvůli tomu počasí se to přesunulo zrovna na tento termín. Tak. Takže Petra Babinská mě vlastně předala tu důvěru vám tady tu její tvorbu představit, protože já jsem, jak ona říká, já jsem chodící reklama na její značku. Momentálně můžete vidět, mám ji na sobě, takže vám ukážeme, jak vlastně se dá všechny ty její kousky kombinovat, jak se s tím dá krásně kouzlit. My právě chceme tady vlastně představit to, že se nemusíme si kupovat laciné oblečení, nekvalitní materiály, ale je důležitý v rámci té sebepéče a hýčkání se vlastně i hýčkat vlastně navenek, oblíkat si příjemný materiály, přírodní materiály, nebýt jenom v klasických barvách, které prostě tady jsou takové zaběhlé, ale můžeme mít na sobě široké spektrum barev a každé ženě sluší každá barva, když se to hezky nakombinuje a když se v tom cítí moc příjemně. A další vlastně, co nás čeká, tak to zase poprosím Šátku. Tak máme to nazvané hýčkání ženy, takže vlastně co všechno se k tomu vztahuje, to znamená, jak zmínila Verča, oblečení. Ještě zmíním olejičky Young Living, čisté éterické oleje, které slouží nejenom teda pro povzbuzení ducha, a pracuje i na jiných úrovních, ale zároveň si z toho dají vyrobit jak parfémy, tak nějaké různé přípravky na úklid, nebo má to velikou škálu uplatnění. Takže vlastně i si můžete tady očuchat a vyzkoušet na vlastní kůži ty olejíčky. A vlastně potom ještě naším takovým cílem je hýčkání ženy od A do Z, obě jsme masérky, takže vlastně popovídání i o tom, ale ještě se nám dostaly do cesty takové pásky, které se jmenují fáje, a to bych zase nechala rituálně se dají uvázat ženě. Tak, rádi bychom je tady představili a tímto ještě zdravíme Kristýnku, jestli se na nás kouká, protože ona vlastně dostává ty faje z Mexika sem k nám mezi ženy, mezi české ženy. A stalo se tak, že i my jsme vlastně poznali sílu faji a rádi bychom je tady představili. Takže on je to tak krásný dlouhý pás, který se váže a jenom to v rychlosti ukážu, který se vlastně obmotává kolem pasu. A rádi bychom, aby si každá žena tady vyzkoušela, tak se jenom zvednu, jak se můžeme cítit v té faje, jak najednou ta žena chodí takový narovnanější, je to velmi ženské, je to opravdu pro všechny pasy, nemusíte si říkat, jako no já nejsem třeba úplně štíhlá, pro mě to není, je to opravdu pro všechny ženy. A má to vlastně spoustu ještě symbolik, nejenom, že jste víc narovnané, ale je v tom... Promiň? Zahřívá orgány. Ano, zahřívá orgány, v podstatě i chrání nějakým způsobem solar, nebo tak já to vnímám, když si to na sebe tu faju beru. A je v tom i ženská síla. Takže i o tom si budeme vlastně povídat. A se nechám prostor Šárce, protože Šárka tady má taky svoje téma. Pak bude moje chvilička, kdy popovídám o masážích, o cvičení, které se tady provozujeme. Je to cvičení pro děti, to už jsem zmínila, ale i pro starší ženy. Prakticky mám to nazvané cvičení pro ženy, takže budu mluvit o ženách každého věku. No a je to propojení metody SM systém a prvků z jógy a naučení, dýchání. Takže vlastně popovídám o tom, co tady probíhá pod mým vedením. A závěr bude opět hudební, takže nás navštíví jedna dáma, které si velice vážím a
Ona má ten dar předávat to krásné pomocí hudby a klavíru, takže je to paní Marie Benešová. A já se na to moc těším, protože to byla i moje učitelka klavíru a vlastně můžu říct, že stále je a nejenom klavíru, ale i v životě mi velice pomáhá. Takže závěr bude její a zahraje tady pár skladeb na klávesi. A dáme si k tomu nějaký dobrý čajíček a jinak to všechno necháme úplně na klidu, pohodě, plynutí a těšíme se na vás v průběhu těchto 2 dnů, že si to tady vzájemně užijeme. Ano. Takže tímto vlastně jsme už v závěru. Moc se těšíme, zároveň jsme tak trošku jako zdravě nervózní, protože je to pro nás samozřejmě první akce, ale tímto bychom vám vlastně chtěli ukázat, co všechno do budoucna tady pro vás připravujeme. Je to takové jako našlápnutí do toho, že bychom tady jednou za čas chtěli právě pořádat takové jakoby víkendy, workshopy a ukazovat vám, co my sami jsme si prožili, čím jsme si prošli, co nám pomáhá a šířit to dál mezi lidi. Takže myslím si, že je se na co těšit. My se taky moc těšíme a doufáme, že se tady uvidíme ve velkém počtu a že tady vytvoříme krásnou atmosféru. Takže příští víkend těšíme se. Ahoj. Opatrujte se, ahoj.